Ahoj, já jsem Tomáko a vítejte u mého dalšího videa. Dneska se vám pokusím vysvětlit českou abecedu. Originál od Tomáka? Ahoj, já jsem Tomáko a vítejte u nového videa. Dneska to bude první video na téma učení s Tomákem. A započneme hnedka s češtinou. Myslím si, že nejlepší by bylo, aby bylo hnedka to první téma abeceda. Protože abeceda je důležitá. Obsahuje písmena a bez písmen je nemůžete ani přečíst třeba ve knihách. A proto se věnujeme dnešní lekci. Možná se teďka na mě dívají nějaké děti, nebo dítě, nebo dospělí. A ještě musím zmínit, že nejsem učitel. A třeba se vám zalíbí moje učící technika. A proto jdeme na to. Takže vítejte u abecedy. Aby bylo jasno, jak můžete vidět, tak písmenek je opravdu dost. A nebojte, za chvilku se to naučíte jako básničku. A to mi věřte, že to nebude dlouho trvat. Máme 42 písmenek v české abecedě. Počítáme do nich háčky, čárky a krůžek. Zajímavostí je, že čeština nepoužívá přehláskované A, O, U ani ostré S. Co to vlastně je? No, v němčině se můžete setkat s nějakými slovy, které obsahují ostré S či přehláskované A, O, U. Dejme tomu třeba ve slově März. März je německy březen. März se napíše takto. Přehláskované A a přehláskované A se čte v češtině jako E. Nic těžkého. Ale abych to nepletl, tak to zase nikdy příště. Ale zajímavostí také je, že česká abeceda používá třeba i ch. Ch, jak můžete vidět, tady je přeška. Konkrétně spřeška české abecedy. Ano, je to spřeška a je to zajímavé kvůli tomu, že výslovnost ch je úplně jinačí jako třeba v němčině. Třeba na rozdíl od němčiny. Třeba když budete chtít napsat slovo chleba, tak napíšete ch, l, e, b, a, chleba. Přesně tak. Chleba je ta surovina, která se jí. Máte rádi chleba? Já třeba ano. A naše česká abeceda, že je latinka. Ano, je to základní latinka. Proč jenom 26 ze 42? Jelikož do těch 42 písmenek se právě počítá ještě ty háčky, čárky a kroužky. A nesmíme zapomenout ani na ch. To se tam taky počítá. Ano. A když jsme si to teďka všechno hezky řekli, tak bychom si mohli vyslovit vždycky to písmenko a říct k němu příklad. Takže pojďte se mnou. První písmenko je A. A. Prostě A. A jako Alice. B jako byt. C jako Cyril. Č jako Čeněk. D jako dům. D jako ďábel třeba. E jako Eskimák. F jako František. G jako golém. H jako hloupý, ch jako chleba, nebo chytrý, i. Tady pozor, je důležité, že v češtině budeme potom rozlišovat, kde napíšeme měkké i a tvrdé i. Měkké i je toto. Ještě vám ho zakroužkuju takhle. Měkké i je toto. A tvrdé i je toto. Takže i jako Indián, j jako jelen, k jako kosmas, to byl kronikář, l jako
lokomotiva, M jako Máša nebo medvěd, N jako Nizozemsko, N jako nějak, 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 O jako opice, P jako pavián, Q nebo kv jako kverty, rotunda. R jako. R jako řidič, S jako síkora, Š jako šnek, T jako tomago nebo tatínek, Ť jako ťap, U jako uhlí, V jako vidra, dvojité V jako Wagnerovka. Čte se to stejně jako normální V, jenom se to prostě píše jinak. X jako xylofon, tvrdé I jako izop, Z jako zádrhel, Ž jako žirafa. A to jsou všechny písmenka v české abecedě. Je jich dohromady 42. Počítám i ty, který jsem nenapsal, takže i s kroužkem a čárkou. A to by bylo všechno. Doporučuji vám se kouknout do popisku videa, kde časem přibude i interaktivní hra, kde budete klikat právě na písmena a já vám je budu číst. Já vám děkuju, že jste se dívali. To by bylo pro dnešní díl všechno. Myslím si, že příště bychom mohli probrat slabiky a těším se na vás zase příště. Tak zatím ahoj. Vyrobil Tomago v roce 2022.